porovnávání čísel strana 6 cvičení 5. Přečteme si zadání. Ze zadaných číslic vytvořte trojciferná čísla a seřaďte je tak, aby platilo znaménko nerovnosti. Každou číslici můžete použít pouze jednou. Tak, ze zadaných číslic, jaké číslice mám zadány? 9,78 a mám je tady vždycky připravený tak, abych mohl použít každou číslici pouze jednou a měl bych to seřazovat od toho největšího čísla po toho nejmenší. Tak mám 9,78 a mám sestavit úplně největší číslo, které se z toho dá sestavit. Takže to by mělo mít největší počet stovek tady z těch dvou čísel vyberu to větší, protože aby mělo větší počet desítek a to, co mě zbude. Takže největší číslo z těchto číslic, které je možno sestavit 987. Tak, číslo menší. To bude mít stejný počet stovek, ale nižší počet desítek a zbyde mě na jednotky. Takže 978 je číslo, které je menší než 987. Jdeme na to menší. Tak, tady jsme už vyčerpali kombinaci desítek a jednotek, takže teďka už musíme snížit počet stovek. Takže druhé číslo, největší je osmička, a pokud chci vytvořit to větší číslo, které má na místě stovek osm, tak dám větší desítky a menší jednotky. Můžu sestavit ještě další číslo, které má na místě stovek osmičku, ale tady, aby bylo menší než to předcházející, musím zmenšit desítky. Sedmička je méně než devět. A tady mě zbude. Takže dál budou následovat čísla 897, 879. Tak, myslím, že jsme vyčerpali možnosti osmičky na místě stovek, takže nejmenší budou čísla, která budou mít na místě stovek sedmičku, 700, čili 700, a teďka větší desítky, menší jednotky a nejmenší číslo nejmenší stovky, menší desítky a co nám zbude na jednotky. Takže 798 je větší než 789. Bezvadný. Tak, máme to dobře? Máme. No a tu druhou řadu, tu si zkusíte sami, já vám jenom napovím nejmenší a největší číslo. Takže pozor, tady je to od toho nejmenšího. Nejmenší by mělo mít nejmenší počet stovek. Teďka vyberu menší číslo na místo desítek a co mě zbude? Na místo jednotek. No a to největší číslo, největší číslici na místo stovek, větší na místo desítek a nejmenší, nebo to, co mě zbude na místo jednotek. Ještě se podívám na to řešení. Tadle ta krajní čísla jsou správná. No a vy dotvořte ten zbytek.